píču máte! Píču máte! Na naše testo na ten čelý zprdu! Víste, aby se šli s váma, kurva? Dělej to! Dobře jsi to říkal. Co? Ne, tam se dostaneme do přívozu po hlavní. Pojďme tam. policii a demonstranty, někoho tady svalili na zem a zabásli, lítají. Jo, teďka hodili něco mezi demonstranty, nějaký asi plyn. Nebo nevím, jestli to spadlo demonstrantům, prostě to tady bouchá. Na všechny strany. A no, to je asi všechno. 20 policajtů tady rozhání ten dáv. Thank you.